Dobrý den, vážení diváci. Protože máme hezké počasí, rozhodl jsem se dnešní Express natočit venku. Takže za mnou neuvidíte obvyklé pozadí, na které jste zvyklí. Nicméně, vítejte při sledování dnešního Expressu. Už se nám blíží léto a s ním i mnoho zajímavých událostí v pražské integrované dopravě. Tramvajových výluk sice v Praze poslední dobou neprobíhá moc, ale i tak tu pro vás máme nachystáno několik jiných věcí. Takže se na to pojďme podívat. Právě teď začínáme. Začátkem května proběhla krátká, ale přesto velmi zřetelná výluka tramvají u zastávky Želivského. Pro tramvaje byla uzavřena celá křižovatka ze všech tří směrů a proto byla opatření velmi rozsáhlá. Linky 10 a 16 byly rozděleny na dvě části. První část se vždy přepínala s linkami 25 u nákladového nádraží Žižkov a druhá část končila ve smyčce Olšanské hřbitovy, kde byla ukončena i 11 a 13. Díky tomu se tam otáčely 4 linky, což je na malé dvoukolejné obratiště trochu nezvyklé. Náhradní dopravu tvořily autobusy označené X5 z Olšanského náměstí do Strašnic a X10 od nákladového nádraží Žižkov k Olšanským hřbitovům. Výluka se nedotkla trasy pravidelných autobusových linek a jejím důvodem byla oprava kolejí a trolejového vedení na celé křižovatce. V Praze a jejím okolí také probíhá několik dalších výluk, které však nejsou tak velké. Například kvůli rekonstrukci silnice mezi Uhříněvsí a Říčany je dočasně zrušena zastávka u rozcestí na lince 227 do Nedvězí. Podobné menší výluky probíhají v Přišimasech, Jenči, Vevraném nad Vltavou nebo v Přední Lhotě u Poděbrad. Také si dávejte pozor na dvě delší výluky na železnici. Kvůli výluce jedné traťové koleje jsou osobní vlaky do Berouna ukončeny na Karlštejně a nahrazeny autobusy. Podobná výluka je i na lince S23 mezi Čelákovicemi a Brandýsem nad Labem, a to kvůli zahájení kompletní přestavby stanice Čelákovice, kde bude vybudováno ostrovní nástupiště a podchod. Na konci května proběhl další regionální den, tentokrát Benešově u Prahy. V rámci této akce byl vypraven nejen parní vlak, ale hlavně moderní elektrická jednotka Interpanther a také motorová jednotka Regio Shark, a to do Benešova, Votic, Vlašimi, Sázavy a Týnce nad Sázavou. Kromě této akce byl také první červnový víkend Den dětí v Praze Braníku, kde jezdili nejen historické vlaky, ale i tramvaje a autobus a byl tam připraven pro děti bohatý program. V plánu na 17. červený regionální den v Berouně, takže pokud jste tyto dvě akce nestihli, stále si ještě máte na co těšit. Ještě zmíníme integraci nového přívozu do pražské integrované dopravy. Po nedávném obnovení je od 1. června zapojen do PIDu přívoz mezi Kazínem a Mokropsy, označovaný jako P4. Provozuje každý den od 10 ráno do 7 večer v hodinovém intervalu a nasazováno je bezbariérové vozidlo o kapacitě 40 lidí. Obě přístaviště jsou v pásmech B i 1, takže vám bude pro cestu stačit pražská tramvajenka nebo jednotlivá jízdenka za 18 korun. V blízkosti obou přístavišť jsou návazné linky. V Mokrovsech je to vlak S7 do Prahy a Berouna a na Kazíně linka 243 do Lipenců, která však jezdí jen v pracovní dny. Město opět rozhodovalo o tom, který druh dopravy v budoucnu povede na letiště. Opět zařadilo do hry metro, tramvaje, rychlodráhu nebo autobusy. Byla vytvořena anketa pro cestující, který druh dopravy by do budoucna preferovali. A zajímavé je, že vyhrálo metro. Je pravda, že by bylo asi rychlejší oproti rychlodráze, avšak zase by to znamenalo nutnost větvení trasy A, což by nepřispělo zrovna k nejlepší orientaci v síti metra, která dnes vyniká svou jednoduchostí. Metrobus oslavil 3. narozeniny a prodávali jsme odznáčky. Děkujeme všem, co dorazili. A protože někteří z vás projevili zájem o další prodej, domluvili jsme si možnost koupit odznáčky v divadle Kámen na Invalidovně. Jsou dostupné za pouhých 30 korun před každým představením, které se v tomto divadle koná. Více informací naleznete na www.metrobus.link/odznáčky. Víte, že Probobus končí? Teda ne, že by končil úplně, ale končí jeho název. Nově je to Arriva Střední Čechy. Arriva Praha byla přejmenována na Arrivu City a některé pobočky byly převedeny pod Arrivu Střední Čechy. A to je pro dnešní Express vše. Nezapomeňte nám do komentářů pod video nebo na e-mailovou adresu metrobus@metrobus.link napsat svoje hodnocení, sdílet, lajkovat a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!